Dali černý to, ahoj to, ahoj to, takže je to. Tohle to je Grinders People, to mlinky na lidi. Takže mlinky to, který tvořej lidi. To z bavlnek. Lepený to lepidlem na tapety, uplácaný to, že jsem to plácal lepidlem na tapety, celý jsem to uplácal prostě a potom tam nějak prasně lepil jako, ale jo, takový nápad byl být to. Jo, pak tady to je krize, což znamená, že prostě málo peněz, žeru se instantní polívky čínský to, Mikenši, prostě umělý příbory to, že je nudla, ale jsem mu to z uší to, ale krize prostě to, a úplně jasně jsou prachy to, čínský polívky, krize to. Jo, dál to, super, tak. Koláš, no, to je fotograf Flexere, ta jeho muze, to je fotograf, to je jako Flexere, to bylo ukázat zrcadlovka vlastně, to a prostě jeho myšlení prostě myslí to na kurvy, prostě na ženský, to jako tady má svoji jako to ženskou, jako kterou bude fotit a myslí prostě to vlastně politické zanočině, hledání fotografického aktu z cyklu Žena, tak jako na počátku světa. Každopádně to víno tady je zadarmo ještě nějaký to, než to někdo vypije, to si můžete tady vzít víno a to je tak asi všechno. No kdybyste někdo chtěli něco k něčemu vysadit, přijďte za mnou a to z realistí vysadit.